Ahoj, jmenuji se Helena, je mi 41 let a pracuji u koní. Ahoj, jmenuji se Emil, je mi 42 let a pracuji též u koní. A tohle je naše Majda, její 8 let, chodí na základní školu. Ahoj, já jsem Marek, je mi 15 let a chodím na základní školu. Ahoj, já jsem Petr, je mi 21 let, jsem Emilův synovec a pracuji v supermarketu. Partneři jsou spolu 4 roky a vychovávají 2 děti z Helenina předchozího vztahu. Další 2 děti má maminka už dospělé. V domě s rodinou bydlí ještě Emilův synovec a děda Pavel. No, práce je tady hodně. Nemáme moc na sebe času, protože ten barák zhltne hodně energie, hodně práce, úsilí, takže jsme rádi, že si večer lehneme, ráno jdeme do práce. No, ráda bych si někde odpočinula, no, v nějaký rodině, kde nebude taková námha jako tady, no. Co byl tedy vedle odpočinku další důvod, proč se partneři do výměny přihlásili? Aby jsme k sobě víc přilnuli, aby jsme měli lepší vztahy a... Aby Helča zkrátka byla sama sebou, jako kdy se bývávala. Ona taková už zase... Uzavřenější. Chtěl bych, aby byla trošku víc jako energie, aby do toho dávala.